Zdravím u dalšího videa. Dneska je tady opět Farming Simulator. Tentokrát je to díl třetí. A dneska nás čeká sklizeň kukuřice, která mimochodem už celkem roste. A sklizeň obilí. Doufám, že to v dnešním díle stihneme. A asi není na co čekat. Takže kombajn teďka necháme kombajnem. Jednak protože je ukrutně, ale ukrutně pomalý. Ale především proto, že tady ještě není nic připraveného ke sklizni, takže kombajn si takhle nachrstáme. No, máme tady ty vykřičníky, v minulém videu jsme tady měli taky, takže ano, ti bystří poznali, že je stejný den, jako když jsem to natáčel minule. Natáčím to, je to dokonce i stejná hodina. Hned jak jsem ukončil minulé video, tak jsem šel natáčet tady to další. Takže nemusíte vstát, já vím. Já vím, že to natáčím hnedka po sobě, abych to měl hezky předtočené. Tak, toto zaparkuju tady. Tak, no a co máme hnedka plán, jako já čekám? Víceméně jenom na tu expedici a mohli bychom si koupit další pole, co? Mohli, já vím. Takže se na to dám podívat. Nejmenší pole je tady, ale je celkem dost daleko. Což mi celkem vadí, no, jenomže mi na jiné pole nemám. Takže prostě já nevím, co s tím, no. Já bych mohl koupit tady to velké, jenomže 250 tisíc za pole. To je hrozné. No, můžeme akorát jediné pole, které si to můžeme koupit, je to. Ale když si všimnete, že my máme, no, máme vlastně podobně velká pole. Jako je tohle, ne, stejná. Jako... Já nevím, jestli do toho jít, protože ono přeci jenom je to celkem dost daleko, že? Takže my jsme museli takhle furt přijíždět mezi tímhle statkem a tímhle, já nevím, je to takové moc komplikované, takže bych spíš počkal, až bude mi našetřeno a koupil tohle pole a potom tohle pole, ať to máme furt tak v rámci jako okresu, nevím, jak bych to řekl, prostě v rámci statku tady. Takže pole asi ještě dneska kupovat nebudem, ale já čekám na jedinou věc, už takovou dlouho, a to až mi dojde nějaká mysl. Tady už to bude zasazené, akorát tady je jako trošku průluh v tom poli, takže to není asi úplně dobré, to tam rozhodně nenechám. Takže řidič si může dát toho. Ano, super, krásně to odřídil Karle. Ale my ještě potřebujeme udělat tady tohle průžky. Tak. Teď to zaceníme, tak máme celé pole. Tak, a teď to máme hotovo. No, a tohle si hned počkám, nevím, jestli jsem to ještě udělat. Já bych si to klidně připravil zrovna tady, protože ať prostě už mám nachystané. Tak takhle. Teďka si vezmu traktor s oráním. Tohle. To je tenhle. Ale je. Tak, tu si nachystáme hnedka vedle. Tak. Tady to trochu je srovnané. Ale ne, nepovolejte to. Ne. Tak, zaparkujeme vedle toho. Tohle taky dáme vedle toho. No a tohle tady pro mě bude třeba to sporat. Takže co my dneska uděláme, je přes tohle. A možná asi koupím traktor, hele. Jeden máme už na něj. Asi se nám potom zase zbyde málo peněz. Ale prostě máme na nový traktor a je to velká pomoc.
Jo, opravdu jsem tak to na místě se nezdá, ale je to pohled. Takže já si tenhle traktor zaparkuju hnedka tady za kombajn, protože víme, že kombajn bude tak, že to hnedka před traktorem a traktor může kryt na nezadu. No, každopádně, jo, může to i troubit, jo, bach. Může troubit traktorem, je to super, autem taky. Každé má jiný zvuk. Traktory mají zvuk takový. Jo, všechny traktory mají stejný zvuk. Auto má nejvyšší. Z toho vyšlo udělat nějaká písnička, hledně. Jo, ale neberte mě za slovo, ne? Že mi budete jako na Instagramu, který je jen tak mimochodem jeníček, .10293847576. Ne, že mi tam budete spamovat, že chcete písničku z traktoru. A kombajny, farmy přemláte, jo? To prosím ne. Já sice celké písničky rád nějaké si skládám, nebo hrají na klavír, ale Farming Simulator a klavír je trošku něco jiného. Nevím, jestli jste to všimli, ale je. No a my jako čekáme, no. Ani expedice, ani zralé pole. Připravo jako stylně. To mám jako dělat. No, takže asi si vezmu auto. Tak. Tady to objedem. O, já jsem nenaboural. Tak teda jako, počka, zatáčej. Možná si to trochu pouklízíme, protože přeci jen máme to celkem rozházené. A tady, no, to bychom mohli klidně, je, 22% jenom. To je nic moc. Takže mi to dovez prosím sem, řidiči můj. No já si teďka teda vezmu jako tenhle traktor. A jedu tady ty nástroje trošku pouchejt. Tady jsem si koupil zbytečně radlici, už to mám otrá radlici. Já nevím, co to je. Prostě tenhle na kombajn. Tak, tady neprojedeš, hele. No, nejezdí mi přes úrodu. No teda, tak to si teda dovolil hodně, jako. Bude mi dvíhat. Já jsem si tady koupil tohle a úplně zbytečně. Protože jsem zjistil, že to pasuje jenom na jiný typ kombajn. Perfektní, že? Já jsem chytrý. Takže to zaparkuju tady úplně bokem, protože to asi potřebovat ne. Zapojím se hlavně, protože to asi potřebovat nebudu. No, co dál? Tady tenhle sadíč, nebo jak bych měl říkat. Ale je... Ah! Pozice už porostla. Teď si zaparkuju klidně hnedka tady vedle. Ne, nebudej. Tak. Tak, dneska si to uděláme pořád. Tak, no. Co teď? To máme tolik zaměstnanců, že nám tak ubývají rychle peníze. Máme najmutého jenom jednoho, pokud se nemýlím. No, teďka dojdem tady a já bych chtěl vyzkoušet, jestli se dá něco jako dělat s těma zvířatama. Když to dám takhle za ten traktor. Mimochodem, tahle vajíčka by měla jít dát i za auto. Tak já doufám, že to tak je. Protože opravdu převážet něco s tím traktorem je hodně pomalá, ta autost. No a pokud se nevím, tak tady by se dali převést ty zvířata. Je to tak, ne? Tak asi ne. Možná je na to potřeba jiná vlečka. A náš řidič už se vrátil, to je fajn. Jejda, on musí zastavit v každé zatáčce, já ho tím traktorem skoro doženu, jak pořád zastavuje, to je hrozné. To nemusí dovést až tam, kde, no. Prostě umělá inteligence. Tak, dívejte se, tu vlečku klidně, já bych to možná klidně zapatlala výzla. I do té garáže. Můžu tam jako najednou, je to bez textury, je to bez textury. Tak,
Honza se soustředí, to je perfektní. Honza se soustředí, ale stejně mu to jako nějak zvlášť nepomáhá. Ale jo, nechám to tak. Každé. No, je to trochu skřivá. To nevadí, tady jsme na mojem statku, takže tady nikdo nebude říkat, jak to mám. Jak to mám zaparkovat rovně nebo skřivá. Tak, toto taky nepoužívám. Já upřímně ani... Jo, anglicky to jo, super. Však nemusíte mi dávat ten příští na ten transprávy, jakože to nebudu použít. Já si to jenom hezky tak tady dám. Zaparku. Tak, dám si kameru dozadu. Prosím, děkuji. Zaparku. No, že jsem si předtím nedal kameru dozadu, to jde hned víc. Jestli mi teďka vyběhne nápis, že tuto vlečku nemám teď na nic používat, tak to ho odinstalovám. No krásně, ta vlečka bude určitě robit. Každé, já jsem sám zvědavý. Je ta vlečka rovně? No, tak ale neříkejte, takhle byste nezaparkovali ani kdybyste byli kamioňák. Ne, dělám si to možná nic nevím. Že neumím parkovat, ale náhodou ta lampečka se mi povedla zaparkovat. Tak, teďka si vezmeme ještě tohle. Já si tady svým způsobem uklízím na tom svém stavku. Tak vidíte, tohle můžu tady zapojit a klidně bych to možná dal sem, ať je to ready, kdybych to potřeboval, což budu, až vyzraje tady v tom zadní kole. Ale ne, že to musím ještě napojit. Znova odpojím. Tak, tady tu stokačku taky napojím. A tak. Tak, sekat samozřejmě můžem, ale já jsem pořád nepřišel na to, jako čemu je to prospěšné. Že se to má dávat těm zvířatům, to je samozřejmě možné, ale... Takže sekačku dáme sem, protože to prostě potřebovat asi taky nebude to. Tak, transport se nechystáme tam, kde byl. A koupíme asi teda ještě jeden traktor, no. A zajedem pro něj pick-upem, protože je to rychlejší než jet tím traktorem, opravdu. Takže zajdem do shopu. Najdem si na traktory a koupíme si teda traktor. Tak, bohužel máme na ten nejhorší, což je celkem zklamání, ale mě to zase tak nevadí. Já jsem rád, že máme aspoň nějaký traktor. Takže kupuju a jdeme se na to vrhnout. Tady už máme nový traktor, ale mám takový dojem, že je úplně na opačném konci mapy, než je naše farma. Mám pravdu? Jo, mám. Tady je náš traktor, tady je naše farma. Takže to vůbec. A jedeme proto autem a proto to bude stokrát rychlejší než tím pitomým traktorem. Tady je moje auto, super, takže odpojíme tuhle vlečku. A vy si asi říkáte, jak jako chceš, panenko, skákat, naložit traktor na auto. A víte, že to jde? Ano, opravdu jde to. Vezmu si tady tenhle přívěs. Jako je to divné, že vůbec, že tohle auto utáhne takovýhle přívěs. Ale tomu bych ještě věřil. Ale že to utáhne přívěs s kombajnem nebo s traktorem, tak to je už opravdu hodně divné. Tak, já naštěstí tuhle mapu už jakž tak znám, takže vím, kudy má jet a kudy má nejet. A kudy má je to zhruba tak nejblíž, na to místo, kde je ten traktor. Tam vidíte, jak je to rychlé, kdybych tady měl jet tím traktorem, no tak to teda, to vůbec jakože, no. Auto později, píkám, má před mnou, děkuji. Tak, hezky to tak projedeme. A
tady po cestičce, abyste neřekli, že někomu jezdí přes pole. Tak, no, jedem. Tak a já už ten náš nový traktor vidím. Takže tady si zaparkujem. Ale ne, to si snad dělat. No, tak jestli to teďka, tak jestli jsem to takhle popadil takzvaně, tak to jsem opravdu našel. No, budeme to muset udělat úplně následovně. Takhle. No počká, my to kopnu nedobře. No, my tam ani nemůže najet tím pádem. Ale ne, to jsem fakt podělal. Tak to je perfektní. Takže my tam teď nenajedem, no jasně, že nenajedem. Protože prostě pick-up toto neumí otevřít. No tak to jsem, ne, já tam chci najet. Je to možné, mohlo se mi tohle stát. Pomohlo, no. Tak to prostě odvezeme. Odvezeme si auto na pick-up. Počkej, no a tam je tohle. Naložíme tam pick-up. A odvezeme si traktorem pick-up. Aspoň to dává smysl. Máme to uzavřené? Jo, máme, no, tak můžeme. Akorát rychlost traktoru, ještě s tím pick-upem, je 10 km za hodinu. To je pomalé. Na to nemůže říct nic jiného, než že je to opravdu pomalé. Opravdu zoufalé. No jo, už jsem vyspojil směru, nevím. Lalala, no to já jako tady vykládat, posvačení, všechno. Protože než tam byl, a já to schválně nebudu chtít, abyste věděli, jaká je to bolest. Já se na to nemusím mluvit, to je ach jo. Jsem to zase vymastil, takhle jsem si mohl to hezky speak-up úplně parádně, úplně libově. Když to takhle úplně no. Jo, tak dobré. No jinak v tomhle videu snad ještě ani nestíhneme sklidit ty dvě pole, ale to jedno bychom mohli, stíhneme aspoň kukuřici. No mimochodem ještě se podívám, nechám to jet, doufám, že to pojede samo. Já to asi nemusím držet, já musím dát tady ten tempomat. Na tohle je to dobré, na to první využití. Doufám, že to jede, i když se na tom ne, jo, tak ne. Ale podíváme se aspoň, jestli už je to zralé. Ne, kukuřice ještě není zralá, takže úplně v pohodě můžeme jet. Tak to dáme na plný plyn. A je to. A čekáme. Prostě jenom čekáme. Pořád jsem tady na místě sama, ten kapitán neodešel, trpím s váma. Ale teďka bych klidně mohla se jít napít, co mi napadlo. Traktor hezky jde sám. No takže čekáme, až tam dojedeme.
škoda, že tohle nemůžu dát za úkol nějakému zaměstnanci, protože tohle já si myslím. Tímhle se mi opravdu nechci tady jako čekat tak dlouho, dlouho. Je to, že ten pick-up to utáhne tak rychle, tu vlečku. A traktor, který by měl být silnější než to auto, tak to utáhne mnohem pomaly. Když to ale funguje. No. Kdo si počká, ten si počká. Můžete mě zatím říct, jak se máte. Já se mám dobře. Dneska musíte rozhodnout lidi a hlavně notebook a elektronika celkově. Internet nám několikrát spadl. Takže dneska mi tak uštvalo. Ale co už se dá dělat? Život je hořký, bohu dík, jak by se krv. Já bych řekla, reklama na Hrady Gas. Samozřejmě já nejsem pohodlný sponzorovaný video. Už vůbec ne Hrady Gas. To asi nejakom. Kdyby nějaká, jakákoliv pidní společnost začala podporovat YouTube kanály ještě nezletilých, tak by to asi vypadalo zajímavě, když mi nějaké dítě ve svém videu říkat reklamu na jakýkoliv alkoholický nápoj. Už tam skoro jsme. A jak tak koukám, tak kukuřice už je celkem velká, ale ještě není zralá. Jo, už jsem se lekl, že do mě to červené auto narazí. Taky brzdí na poslední chvíli, taky nějaký důchodec, spožděné reflexy. Samozřejmě, nic proti důchodcům. Taky mám babičku, taky mám dědu. Mám je rád. A přibyla nám expedice, takže dneska ve videu poprvé budeme mít nějakou expedici, tentokrát už s pick-upem, nepojedem žádný. Sláva, tady to odpojím a tu. Tady to asi pojedeme. Tady do traktor, no vidíte, je ta rychlost. Nevím, že to ještě nejsem ani v autě. Tak, hnedka tady za svůj traktor si připojím tenhle ten stroj a máme to tady úplně ready na to, až bude kukuřice zralá. Takže my teďka se jdem podívat, co to máme za misi tady. A jo, máme tady celkem fajn misi, takže jdeme ji splnit. Tak, tady to si prokličkujem. A kukuřice už zralá, no to nevadí, sklidíme ji až pak. Je, já si tady dělám okruhy teda jako. Si trošku přidělal práce, ale nevadí. Vypadně by to už má zase 24 minut. Ty jo, a toto bylo celkem záživné video, až na to jízdu s traktorem. To opravdu to nebylo nic moc. A já už tu vlečku vidím. Takže poprvé v tomhle videu oficiálně jdeme dělat misi.
dostaneme za to hodně peněz a to se vyplatí. No, to je rychlost. To je úplně, se pomalu jako 7 milionů výplatky po té mapě teleportuje. To je úplná parádička. Tak, hnedka, To jsem nechtěl. Tak, kukuřička tady už pravo hezky zrala. Hned se vrhnem na její sklizeň. Tady, a já už vidím, kam to musíme dovést. Sem. No výborně, dostali jsme penízky. Tak, a už jedeme hezky na stanici. No, teda na stanici, pardon, na statek. Aby jsme to tady všechno mohli sklidit, zorat, znovu zasít. Auto necháme tady, tady nikomu zavazit nebude. Vezmeme si kombajn. No, právě jsem přeskočil. A jdeme na to. Takže jedeme s kombajnem poprvé. Klidíme kukuřici. No a hnedka ještě tady, přesně tady dáme řidiče. Vezmeme si kombajn a jedeme. Nádhera. O ne. Tohle mi utekl kousek. To mi asi pooráže. No tak to tady. Tak, je to celkem rychle. Takže fajn. Ale ne, proč mi tam jezdí? Proč mi tam jezdí? No, já tě prostě dám bokem, jako se to mě, jako velkému kombajnovi, se to nedělá. Ale slyšel jsem, že ty kombajny nejsou zase tak silné stroje, že jakože co se týče motoru a vjet do nějakého kopce, že to není teda žádná sláva, ty. Ano, ti, co se dívají na Top Gear, tak aj já jsem to zjistil v Top Gearu. Ne, toto ti nedovolím, to mi tady, toto, já si to musím sklidit. Já mu vyjedu do té cesty, zachráním tyhle dvě obě. Ten chrabrý, já mu děkuji. Tak, tady to dělá teda trošku hlapala, radí. Hlavně, že jsem to tam. O to tady jde. Tak, že jdem nakonec. Tak, obyly ještě není zralé, což je fajn. Protože potom, abych mi se museli hodně spěchat, ježiš, to mi tam, proč mi tam zazvědí? Proč? Bože můj, to je fakt ty NPCčka občas. Ty mohli trochu víc přemýšlet. Ale já udělám ještě jednu věc. A to, na startu tenhle ten traktor a dám mu pokyn, aby tady šel hezky zasadit novou kukuřici. Tak a rychle odjedu s kopejnem, že by tam ještě tady mohla zase ten pápr na to trafit. No, je, video už má půl hodiny, no, tak asi nikomu úplně nebude bavit na to koukat, ale aspoň tady musí dát ten like. Aspoň ze začátku, co já vím, že
jestli ty nekoukáš na celé video, tak to znamená, že ani neslyšíš tuhle větu. Ale ti, co opravdu koukají na celé tohle video, i na to minulé, i na to předminulé, tak velký respekt vám, protože já sám jsem možná nepřišel koukat na Farming Simulator 30 minut, protože všichni, co jsou na mém kanále, tak nejspíš už pochopili, že já vydám nestříhám. A to proto, aby všem lidem ukázal, jak kolikrát zmáhavé časově to může být natáčet takové video. No, takže vemte si, že já až na jeden, takže oba dva tyhle díly točím v jeden den a dohromady už je točím dneska hodinu. Takže mi to zabralo minimálně hodinu mojeho času, což dřív mám ještě hrát klavír, případně skládat si nějaké písničky na klavír, do toho dělat školu a ještě si trochu užít kamarádů nebo tak, tak je to celkem opravdu časově náročný den. Ale to nevadí, protože já jsem si řekl, že to video, že tady byste chtěl udělat, tak jo. No, takže to se blíží ke konci a máme tam vybralo obilí. Každopádně to si můžeme... A máme plný kombajn, aha. Každopádně to obilí si sklidíme příště. Takže ještě tady necháme si odvést kombajn a tohle video už tady asi zakončíme. Je. No, to jsem nechtěl. Tak, doufám, že oproti oproti prvnímu videu už je mě slyšet dobře. Tak. Tohle si teďka dáme ještě tady bokem. Tak. Dodáme tuhle řádku a video tady už končím. Takže ještě jednou říkám, že prostě velký respekt těm, co tohle video dokoukali, to předchozí. A pokud tady bude, já nevím, takových 10 lajků na začátku, pokud to získá do týdne 10 lajků od toho, co tohle video vyjde, tak natočím další díl, další pokračování a slibuju, že hned jak to bude možné, finančně, tady na téhle hře, koupím další pole, aby jsme mohli víc vydělávat, ale prvně by to chtělo koupit ještě další dva traktory a pokud mám tak aspoň jeden kombajn, což bude opravdu náročné. Takže opět, jako jsme video začínali, tak i končíme s kombajnem, takže já se s vámi loučím a těpic.